Ježíš, tam jich je. Do prdele, Adelka se lepší hledala. Jo, nevidím. Viděla Zařvi. Já jo. A ty ženské zas poslední, že? To jsem blbá. Ježiš, mi se dělá špatně. No? Já ho nevidím. Ježíš, to jich bude jenom tak malinko. Ježiš, mě je zle. To je všechno? Ano. Fakt, oni jsou jenom 4. A pojďme. Hej, ten malý, tam ten, co teďka zařadí, co řve po nich, tak to je ten od té Adelky, že? Co ho měla taky. Jo, to je ten ano, Adelčinin. Pane. Ano, je to on, krpec malý krpatý.